Takže čau, já vás vítám dalšího videa a dneska je to druhý díl ze Survivalu. Takže tady jsme skončili, já vím, chci vám něco říct. Já jsem tady makal a natěhl jsem 69 dřev a a tolik mi vyšlo ty dřev, takže bloku. Takže a jinak zemřel jsem, protože skurvenec creeper mě prostě, já jsem od něho šel pryč a on bouchnul a odrazu jsem ryb. What the fuck? Ale mohli bychom si i začít stavět baráček. Tak, co mám jiný udělat? OK, baráček. A tohle bude jenom takový mini baráček. Takže to bude trvat jen takovou minutku. OK, já to teďka budu stavět, ale já to teďka skipnu a dejte like, když se vám tenhle domeček bude líbit. OK, lidi, teďka to skipnu. OK, lidi, postavil jsem ho takhle, jak vypadá. Promiňte, že je takovej malý, ale prostě udělám to v dalším dílu, to budeme víc vylepšovat. Co nám je? OK. OK, lidi, tohle by počkat. Tak tohle by měl být konec videa a všechno z tohohle videa. Takže teďka bych rád dokončil video, tak